Zdarec všichni, já vás vítám u tohle videa a tohle video bude haul. Nebudeme to dále zdržovat a jdeme na to. Tak jo, jako první věc jsou tady věci, ze kterých mám tady z toho videa asi největší radost tady z toho haulu a je to upgrade nový techniky neboli nový foťák a mám z toho úplně obrovskou radost a musím vám to ukázat. Je to digitální bezzrcadlovka od Sony a je to Sony A6500. Tady ten foťák je naprosto geniální, miluju ho, miluju všechny funkce, co splňuje a co nesplňovala moje zrcadlovka předtím. Třeba to, že automaticky zaostřuje, takže nemusím používat dálkovou spoušť, která mě stejně na foťáku nefungovala, protože už mu tam nefungovalo zaostřování, protože ten foťák jsem měl už 2,5 roku a tady to je teďka pro mě úplně skvělá věc a investice, teda já jsem do toho neinvestoval, řeknu vám tady, že jsme navázali se Sony spolupráci, takže se to úplně hodilo tím, jak právě mi ten foťák blbnul, já myslím, že pořád jako natáčel úplně bravurně, ale tohle je úplně nová kvalita, je to prostě nepopsatelný, nesrovnatelný a mám z toho teda obrovskou radost. Tady to je přesněji kit, je tam to tělo toho foťáku a k tomu objektiv s ohniskem 16 až 70 mm a se čtyřkovou clonou, nalinkuju vám to, když tak do popisku videa. Nalinkuju vám to, když tak do popisku videa, kdyby vás to zajímalo nějaký parametry, který teďka tady nebudu říkat, protože bychom tady byli moc dlouho, každopádně moc děkuju Sony a to ještě nekončí. Ještě mi Sony dál nebo zapůjčil tady ten foťák, je to Sony RX 100 M3. Ano, říkám to správně. Je to tady ten kompakt, já jsem vám ho ukazoval už ve vlogu 1, nebo ukazoval, natáčel jsem s ním vlogy, nebo natáčím s ním vlogy. Já podle mě je teďka vybitej. Každopádně je to kompakt, který je taky ultra lehonký, to jsem zapomněla říct, jako ta bezzrcadlovka, tím jak to má prostě hrozně malý rozměry, tak já jsem si potěžkal svoji starou zrcadlovku a potom to tělo a to je zase nesrovnatelný, protože ta zrcadlovka je těžká sama o sobě a na tom foťáku je těžký snad fakt jenom ten objektiv, takže Sony začal dělat takovýhle jako menší foťáčky, což je jako fakt úplně skvělá věc a já nejsem ten typ člověka, co by potřeboval největší foťák, aby ukázal, že má prostě dobrý foťák, protože prostě to, že máte velký foťák, neznačí, že máte dobrý foťák. Takový moudro trošku, trocha filozofie. No každopádně, zamotal jsem se do toho, mám tady ten foťák od Sony zapůjčený, moc za něj děkuju, točí fakt super, hlavně tady u toho, to jsem taky zapomněl říct, že tam u toho fotoaparátu není výklopný displej, i když je tam konektivita, že se prostě můžete připojit přes telefon, tak tady výklopný displej je takhle nahoru a normálně s tím můžete točit a vidět se přes ten displej, to je fakt super. Ten foťák, můžete si tam fakt nastavit všechno jako na zrcadlovce, takže pro nějaký začáteční vlogery, youtubery, fotografy, tak určitě doporučuju, protože ten foťák je jako fakt hrozně fajn a já jsem dokonce začínal s foťákem od Sony fotit, teda nebo tak pokročili, každopádně tady ten už je, takže taky máte ho dole v popisku videa a když tak, kdyby vás zajímalo, tak se na ní můžete kouknout nebo se ho případně koupit. A jako další a poslední věc od Sony mám takovýhle bezdrátový sluchátka, který si připojíte k telefonu přes Bluetooth. Jsou to tady ty, teďka nevím název, každopádně Sony Extra Bass, vím, že jsou tam extra basy a panebože, to jsou bohový sluchátka. Už jenom tím, že mají to polstrování, takže jsou strašně příjemný a když se je nasadíte na sebe, tak vůbec neslyšíte okolní ruch a hlavně jak hrajou. To je úplně neuvěřitelný, nedá se to srovnávat s mýma Appleovskýma sluchátkama a nebo Urban Ears nebo jakýmakoliv sluchátkama, který já mám doma. Tady to je fakt jako něco neuvěřitelného, je to úplně fakt skvělé, mám z nich obrovskou radost a hlavně oni vydrží nabitý asi 30 hodin a od té doby, co je mám a mám je asi měsíc a půl, tak jsem je ještě ani jednou nenabíjel a to s nima poslouchám každý den minimálně 10 minut, což je jako fakt neuvěřitelný a mám z nich obrovskou radost jako ze všech tady těch věcí, takže od Sony, takže moc krát děkuju a zase dám vám dolů do popisku videa odkaz na tady ty sluchátka nebo si můžete vybrat nějaký jiný. Dále se přisouváme k mému nejmilovanějšímu foodshopu. Věc, kterou jsem si za poslední dobu strašně moc oblíbil, jsou bačkory. Tady ty bačkory jsem primárně používal na nošení ve škole po celý školní rok, ale jelikož školní rok skončila, jsou prázdniny, tak jsem si je teďka vzal domů a nosím je na ven. Naprosto je miluju tím, jak vám větrá noha, hrozně se mi líbí to, jak to vypadá. Tady ty jsou zrovna od Vansu. Když se ještě foodshop bude mít, tak je máte dole v popisku videa. Každopádně stojí na nich Game Over, což je úplně super. A mám je fakt hrozně moc rád. A jestli sledujete moje Insta Stories nebo Instagram, tak jste mohli
je zaregistrovat na spoustu mých příspěvcích. Bačkory tady mám i od Adidas, jsou takovýhle modrý, ty jsou teda pohodlnější než ty od Vansu, každopádně tím, jakou mají barvu, tak jsou takový míň sladitelný, ale taky je moc rád nosím. A ty na Foodshopu podle mě seženete určitě a mají i spoustu jiných barev, třeba zelenou nebo takovou zajímavou cihlovou oranžovou, červenou, tak vám je dám zase do popisku videa. A tohle teďka je moje asi jsou moje nejnovější boty, obuv na léto a myslím, že to bude pokračovat a plánuji si jich přikoupit určitě víc, protože mě to strašně baví je nosit. A jestli chcete nějaký takovýhle pantofle, tak jak jsem říkal už dole v popisku videa máte odkazy na tady ty značkový. Mně se tady ten strašně líbí, takže si taky můžete nějaký pantofle pořídit. Každopádně, jestli nechcete nějaký značkový, tak třeba neznačkový mají v H&M, jsem koukal, fakt jako hrozně fajn. A třeba i u Vietnamce, tam se minulý rok sehnal úplně super, akorát teda moc nevydrželi a trošičku se rozpadly. Každopádně, jestli byste si nechtěli investovat do těch značkových, tak tady ty obchody tam je seženete. Teď už se přesouváme k normálním botám, jestli to tak můžu říct. A teďka vám tady ukážu siluetu bot, kterou jsem si za poslední dobu nejvíc oblíbil. A to je Adidas Superstar Slip-on V. Tady ty superstary jsou naprosto geniální, já teda nemám originální superstary, každopádně tady ty mě naprosto uchvátily a strašně se mi líbí ten nápad, teda myslím, že to Adidas tak udělal. A to, že vzali superstary, což je jeden z jejich bestsellerů a velký trend slip-ony a udělali z toho takovouhle botu a je to naprosto nejlepší nápad. Ty boty jsou prostě strašně super. Hrozně moc pohodlný, vypadají fakt cool, ještě moc nevídám na ulicích, ale už to začíná, protože lidi prostě začínají přicházet na to, jak jsou tady ty boty úplně skvělý. Já mám tady takovýhle červený, který jsem si teda primárně kupoval k jednomu tričku, ale je to úplně jiná jiný odstín tý červený, je to spíš taková dorůžová, takže je nosím, mamka je teda moc nenosím, protože nemám k čemu sladit. Každopádně mám tady ty bílý, které jsou strašně moc onošený, nechcete je vidět před dvěma dněma, já jsem si je vyčistil, nebo spíš respektive mamka mi je vyčistila a vypadají teď fakt jako jak nový, i když už jsou taky trošičku v takovém onošeném stavu, protože my jsme je s mamkou nosili pořád, fakt jako neustále jenom tady ty boty a můžete vidět, že jsou teďka takový zmačka. Ale jinak, když se je vezmete na nohu, tak to dělá prostě nádhernou nohu. A tady ten model se Adidasu strašně moc povedl a seženete je na Foodshopu, seženete tam takovýhle i v černý barvě, v modrý barvě, fakt tam si vybere úplně každý, takže tady ty boty za mě ano, určitě kupujte, jsou super. A myslím si, že tady ta obuv je úplně ideální na léto, i když v bílý barvě moc nedoporučuju, protože co si budem, prostě bílý boty. A je celkem paradox, že já si teďka kupuji jenom bílý boty. Nevím, jestli to víte, ale Foodshop prodává i oblečení a já mám z Foodshopu takovýhle krásný triko od Adidasu, který má na sobě takhle spoustu květinek, květů všech různých kytiček, kytic, kytek. Jinak jak jsem mluvil o tom triku, který měl ladit k těm botám, tak to je tohle a koukněte se na ten odstín tý červený, je to úplně jiné, je to taková bordo, ale to nemění nic na tom, že to tričko budu prostě nosit, je hrozně super, je takhle celý potiskovaný, má takový hrozně super vzdušný materiál, je mi takový oversize, což je jako na léto úplně ideální, takže tady to tričko mají celou kolekci s takovýma květinama, mají tam boty, kalhoty, tašky, takže dole v popisku videa. A jako poslední věc z Foodshopu mám merch do Weekenda, aka jeho Starboy merch. Tohle to je předek, kde takhle stojí KSO, což je značka, tuším, neukamenujte mě. Prosím tebe, ty to nosíš, ani nevíš, co to je. Na rukávech stojí Starboy na obou a zezadu je takhle jeho portrét a mně se to strašně líbí, je to strašně super. Strašně, strašně. Vypadá to fakt skvěle, já to hrozně rád nosím a ještě k tomu, že v té mikině není takový vedro, že není úplně taková ta mikina, ve který se v létě upočete, je fakt jako hrozně fajn na takový ty chladnější dny a strašně rád jí nosím, je fakt jako, fakt se tady ten merch hrozně moc povedl, akorát jediný co, tak jsou prostě vyšší ty ceny a zase máte to v popisku videa, mě hrozně překvapilo, že jako ještě nějaký kusy tam jsou, celkem dost. A ještě tam toho mají, takže jestli byste stáli o merch do Weekenda, tak to máte dole v popisku videa. Akorát nevím, jestli to přijde jenom vám, ale prostě mi to hrozně přijde třeba tohleto, jak merch Bíbra.
Ty rukávy, no to je jedno. A já na léto mám hrozně rád takovýhle jako lehký mikiny, který mají nějaký takovýhle jednoduchý potisk, i když jako nevím, ale já to fakt hrozně rád nosím ještě, když vím, že na těch zádech je prostě ten do weekend, tak prostě mám z toho úplně obrovskou radost, když vždycky jdu po té ulici a jenom look at me. Tak to bylo tohle triko. Jo, a ještě nejsme u konce, co se týče foodshopu. Chtěla jsem vám ukázat věc, kterou teďka taky prostě pořád nosím, a to jsou plátěné tašky. Tady ta je zrovna právě z foodshopu, jenom jsem v ní dostal boty. A já ji prostě jsem ji teďka objevil, a tím, jak je černá, tak prostě a tady takový malý bílý logo, takže se hodí k většině mým outfitům, tak já to nosím pořád. Miluju plátěné tašky, je to prostě strašně skvělý a tip pro vás, vemte si prostě svoji plátěnku. I prostě třeba pro lidi, co nosí batohy, tak si ji složte, protože to prostě teďka to nevypadá, ale vůbec to nezabere místo. A když jdete třeba na nákup, tak místo toho, abyste si vzali igelitovou tašku plastovou, tak si vezmete tohle a tím šetříte životní prostředí a šetříte tím oceány a všechno, takže prostě můj tip pro vás je kupte si plátěnku, protože je to prostě skvělá investice, protože ji můžete nosit jenom tak, můžete si ji právě vzít k nějakému outfitu, vypadá to fakt hrozně fajn. Plátěnky koupíte buď to na internetu, na AliExpressu, ve výtvarných potřebách, v Kohinoru, právě teďka se mi strašně líbí, že H&M začalo dělat strašně moc plátěných tašek a hrozně super design, takový neokoukaný, neotřelý, takže se určitě koukněte. Kupte si svoji plátěnou tašku, protože tím chráníte životní prostředí, které si budete využívat chytře třeba v tom, že místo igelitový nákupní tašky z plastu si vezmete svůj vlastní plátěnku. A když už jsme u těch batohů, tak tady to je teďka můj nejoblíbenější, nejnošenější, i když ho úplně nevyužiju, protože je fakt jako obří, ale vypadá hrozně super k nějakému jako ležernému outfitu a fakt ho jako zbožňuji, je v něm hrozně moc místa, můžete do něj dát fakt jako hrozně moc věcí, i počítač klidně, má jako hodně kapes, takže tady ten batoh je fakt super a hlavně se do něj fakt vejde hodně, to je úplně super výhoda, takže já vždycky, když něco třeba táhnu, tak to můžu dát tady do toho batohu a nemusím to tahat rukou. A můj all time favorite batoh, můj Alex Monhardt, naprosto zbožňuju, teďka ho zrovna začali nově prodávat na foodshopu, ale já už ho mám hrozně dlouho. Dostala jsem ho od své kadeřnice Domči a prostě mám z něj obrovskou radost, miluju ho a musím ho dát dohromady, protože prostě už třeba zevnitř je v takovém horším stavu, takže bych ho měl začít dávat dohromady zase na léto, ale vypadá prostě skvěle, uznejte, a navíc nejlepší věc, vejde se zase do něj strašně moc a navíc ho můžete složit do psaníčka, to jsem měla na blogerovi a blogerce roku, takže taky skvělá věc a jak říkám, nově ho začali prodávat na foodshopu, takže vám dám odkaz dolů do popisku videa. No a teďka mám tady nějaký jednoduchý trička, který vám jenom chci ukázat, to taky hrozně miluju, protože vždycky, když nevím, co si vzít, tak prostě si vezmu nějaký obyčejný tričko, vezmu si k němu obyčejný kraťasy a nějaký třeba takový trošičku abstraktnější boty a vypadá to prostě super, rozrazí to ten outfit. Tohle je třeba jedno z nich, to je originálně z Adidasu, ale myslím, že ho seženete i na foodshopu nebo právě na tom Adidasu a je tam napsáno The Brand with Free Stripes, myslím, že hrozně plete for a free, ale to je prostě informace, kterou potřebujete vědět, to nevadí. No, na něm stojí The Brand with Free Stripes a je to tam ve třech jazycích, v angličtině, němčině a potom jsem už dál ztracený a tohle je to jedno z těch jednodušších triček, je takový long line, takže vypadá prostě taky hrozně super a zase hrozně vzdušný, to je důležitý pro takový ty někdy je víc dusno. Potom tričku, který jsem dal na Instagram a prostě se strhla vlna otázek, kde jsem ho koupil a to je tohle. Naprosto ho zbožňuju. Stojí na něm Why be racistic, homophobic or transphobic when you could be just quiet? A to jsem udělal následovně. Koupil jsem si v H&M-ku bílý tričko, koupil jsem si v Elektru nažalovací papír, koupil jsem si tiskárnu, což překupokládám, že vy doma máte. A vytisknul jsem si na ten nažalovací papír zrcadlově tady ten potisk, který jsem dělal v PicMonkey, kdyby vás to zajímalo. A jenom jsem to přes aplikaci vytisknu, nažehlil na to a je to takovýhle super triko a jo, kdybyste se ptali, jestli se to pral, tak jsem to pral už třikrát, nebo jako mamka, už se to pral třikrát a furt to je úplně super a kdyby se to zničilo, tak si to triko udělám určitě další, protože se mi to prostě hrozně líbí a navíc mě v tu dobu nějak blbla ta tiskárna i tím, že byla jakoby nová.
a vytěsnilo se mi to takhle malý, ale vlastně mi to vůbec nevadí, takže tohle tričko je z HM-ka, jenom jsem si to na to potisk a vy si to třeba tam můžete na to napsat fixama na textil, jestli by se vám nechtělo vyrábět tady s tím. A poslední striček mám takovýhle světle hnědý, to je fakt super, to mám hrozně rád a takový hořčicový, fakt je hrozně fajn. Jo a poslední věc, abych nezapomněl, tahle věc. To je naprosto bohová věc, je to deodorant do bod, vím, že to zní hrozně vtipně, ale myslím, že už jste o tom taky slyšeli, zbožňuju to, já jsem byl v Adidasu a právě tam to měli upokladen a je úplně jakože, co se s tím dělá a fakt to funguje úplně skvěle. Stačí jenom tady oddělat ten uzávěr, dát to do boty, stlačit to, ono to pustí do té boty ten, tu látku, ten deodorant, voní to jako citrona dezinfekce, dalo by se říct a fakt vám ta bota hrozně jako voní i po celodenním chození po Praze, je to jako fakt skvělý a ta bota, ta noha se vám tolik nepotí a já už to mám fakt jako vyplejtvaný vždycky, když někam jdu a nebo když někde prostě jsem, tak hned vytahuju tuhle věc, protože je to fakt hrozně super a myslím, že jsem to viděla teďka i v Lidlu, takže jestli se vám nechce do Adidasu pro tohle, tak určitě běžte do Lidlu, i když nevím, jestli to bude mít takovýhle účinek jako tohle, ale tohle fakt za mě hrozně moc doporučuji, je to skvělý. Tak jo, to jsem vám ukázal věci, které jsem si teďka za poslední dobu koupil a nosím je pořád, doufám, že jsem vám dal nějaký tipy. To je asi už úplně všechno pro tohle video, já doufám, že se vám líbilo, mějte se moc krásně a ahoj u dalšího videa.